Autodesk PowerMill v roce 2021 obsahuje zrychlenou kontrolu kolizí. Jedná se o všechny typy kontroly kolizí, které PowerMill nabízí. Pokud tedy máme dráhu nástroje, která při výpočtu nebyla zkontrolována kolizi, jako je tato drahá hrubování, v záložce domů, když zvolíme kontrolu dráhy a provedeme tedy kontrolu kolizí na celou nástrojovou sestavu, Tak dostaneme zkontrolovanou dráhu rychleji, než tomu bylo v PowerMillu 2020. Po kontrole kolize dostáváme detailní informaci o tom, který, které komponenty nám kolidují a jak potřebujeme mít vyložený nástroj, aby ke kolizi nedošlo. Ke stejnému zrychlení poté došlo i u strategií, které využívají kontrolu kolizí při výpočtu. Pokud tedy máme dráhu nástroje, která využívá volbu buďto automatickou kontrolu kolize pro tříhose obrábění, anebo volbu automatického zamezení kolize pro víceose obrábění, tak i tyto typy kontroly kolizí v rámci výpočtu dráhy nástroje byly zrychleny oproti pavrnu 2020. To, že dráha je zkontrolována rovnou po výpočtu, nám značí modrá značka ve stromu u strategie která nás tedy informuje o kompletní kontrole kolizí na držák a nadřík nástrojové sestavy. Pokud bychom se podívali na porovnání PowerMill 2020 a PowerMill 2021, tak můžeme vidět, že ověření hrubovací strategie v PowerMill 2020 trvalo 17 vteřin, v PowerMill 2021 10 vteřin a rozdíl je tedy 7 vteřin, což v tomto konkrétním případě dělá 41%. Výpočet všech ostatních drah nástrojů, které využívají volbu automatického zamezení kolize, a které byly součástí tohoto projektu. Potom v pavrnu 2020 trvalo 31 vteřin, v pavrnu 2021 25 vteřin, rozdíl je tedy 6 vteřin a úspora je 19% ve prospěch Power 2021 na tomto konkrétním příkladu leteckého komponentu. Časové porovnání bylo realizováno na Lenovo ThinkPad P71 s core Intel Excelen procesorem s 64 GB operační paměti a grafickou kartou Nvidia Quadro P4000. Pavrmel 2021 také obsahuje vylepšené rozdělení bodů při použití funkce automatického zamezení kolize. Díky tomuto novému rozdělení bodů získáme poté hladší pohyb celého obráběcího stroje a tedy i lepší kvalitu povrchu. Pokud bychom se podívali na dráhu nástroje, která obsahuje funkci automatického zamezení kolize a zobrazíme si body, tak můžeme tuto dráhu porovnat s dráhou nástroje, která byla vypočítána v pavru 2021. A v místě, kde dochází ke změně osy nástroje, převážně v této oblasti, potom můžeme vidět, že dráha, která byla vypočítaná v Pavrnu 2021, obsahuje podstatně více bodů. Máme tedy podstatně více informací pro řízení obráběcího stroje, jehož pohyb je poté plynulejší, obrábění je tedy rychlejší a máme i dosaženou lepší kvalitu povrchu.